Prošuji, Aktualizace krizových opatření v souvislosti s onemocněním COVID-19. Krizová opatření vydaná usnesením vlády ze dne 27. dubna 2020. Zákaz vstupu na území České republiky, omezení volného pohybu osob, zákaz maloobchodního prodeje a prodeje služeb, zákaz školní docházky na základních, středních i vysokých školách vzdělávacích a volnočasových aktivit ve školství. Zakazuje se maloobchodní prodej a prodej služeb v provozovnách s výjimkami. K dosud vydaným výjimkám přibyl maloobchodní prodej a prodej služeb v následujících oblastech. Prodej nových a ojetých silničních vozidel. Řemeslných oborů s výjimkou provozoven, ve kterých dochází ke kontaktu provozovatele služby s povrchem těla zákazníka, například holičství, kadeřnictví, pedikúra, manikúra. Turistických informačních center. Činnosti, které jsou explicitně zakázány. Provoz heren a kasín. Provoz taxislužby s výjimkou taxislužby rozvážející potraviny nebo osob s oprávněním řidiče taxislužby. Zkoušení si oblečení v prodejnách oděvů. V provozovnách s výjimkou musí být dodržována následující pravidla. Aktivně bránit tomu, aby se zákazníci zdržovali v menších vzdálenostech než jsou 2 metry. Zajistit řízení front čekajících zákazníků, a to jak uvnitř, tak před provozovnou, zejména za pomoci označení prostoru pro čekání a umístění značek pro minimální rozestupy mezi zákazníky. Minimální rozestupy 2 metry. Umístit dezinfekční prostředky u často dotýkaných předmětů, především kliky, zábradlí, nákupní vozíky. Tak, aby byly k dispozici pro zaměstnance i zákazníky provozoven a mohly být využívány k pravidelné dezinfekci zajistit, aby pracovníci provozové nosili rukavice při kontaktu se zbožím a přijímáním plateb od zákazníků. Zajistit informování zákazníků o výše uvedených pravidlech, a to zejména prostřednictvím informačních plakátů u vstupu a v provozovně, po případě sdělováním pravidel reproduktory v provozovně. Zákaz maloobchodního prodeje se nevztahuje na následující oblasti. Činnosti, které nejsou živností podle živnostenského zákona. Prodej potravin v provozovnách, kde není převážnou částí, avšak tato část provozovny je oddělena. Provozovny, jejichž plocha přístupná veřejnosti, nepřesahuje 2,5 tisíce metrů čtverečních nejsou umístěny v rámci nákupních center s prodejní plochou přesahující 5000 metrů čtverečních a veřejnost do nich vstupuje pouze z venkovních prostor, ve kterých nedochází ke kontaktu poskytovatele služby s povrchem těla zákazníka, farmářské a ostatní venkovní trhy a tržiště za dodržení následujících pravidel. Neprodávat potraviny výlučně určené k bezprostřední konzumaci, zajistit odstupy mezi stánky, stolky nebo jinými prodejními místy nejméně 2 metry aktivně zajišťovat, aby zákazníci mezi sebou dodržovali odstup nejméně 2 metry. Umístit nádoby s dezinfekčními prostředky u každého prodejního místa. Zajistit, aby pracovníci prodejních míst nosili rukavice při kontaktu se zbožím a při přijímání plateb od zákazníků. Prodávat zboží bez možnosti ochutnávky nebo konzumace potravin a pokrmů nebo zkoušení oblečení na místě. Podmínky pro stravovací služby. Zakazuje se přítomnost veřejnosti v provozovnách stravovacích služeb. Prodej stravovacích služeb je zakázán v provozovnách umístěných v rámci nákupních center s prodejní plochou přesahující 5000 m2. Výjimky ze zákazu přítomnosti veřejnosti v provozovnách stravovacích služeb tvoří provozovny, které neslouží pro veřejnost, například zaměstnanecké stravování, stravování poskytovatelů zdravotních služeb a sociálních služeb, vězeňských zařízení. Prodej mimo provozovnu stravovacích služeb, například provozovny rychlého občerstvení s videovým okénkem, nebo prodej jídla s sebou bez vstupu do provozovny. Podmínky pro ubytovací služby Prodej ubytovacích služeb je zakázán s výjimkou ubytování v ubytovnách, lázeňských zařízeních a školských ubytovacích zařízeních. Ubytovací služby mohou být poskytnuty v dalších specifických případech za účelem výkonu povolání, podnikatelské nebo jiné obdobné činnosti. Cizincům do doby opuštění území České republiky a cizincům s pracovním povolením na území České republiky. Osobám, kterým nařídil orgán ochrany veřejného zdraví karanténu. Osobám ohroženým domácím násilím. Podmínky pro prodej nebaleného pečiva. Je zajištěno, že v místě odběru pečiva nedochází ke zhlukování osob. Prodejní místo je vybaveno pomůckami osobní hygieny. Podmínky pro maloobchodní prodejnu potravin se samoobslužným prodejem. Poskytovat bezplatně zákazníkům u každého vchodu do takové prodejny jednorázové rukavice nebo jiný obdobný ochranný prostředek na ruce, například mikrotenový sáček. Podmínky pro provoz autoškol a center pro zdokonalovací výcvik řidičů. Teoretická výuka. Konzultace nebo zkoušení ve vnitřních prostorech probíhají za přítomnosti nejvýše pěti osob a rozestupu nejméně 2 metry. U vstupu do místnosti vstupující osoba provede dezinfekci rukou, přičemž dezinfekční prostředek zajistí provozovatel autoškoly. Účastník výuky je bez akutních zdravotních potíží odpovídajících virovému infekčnímu onemocnění, například horečka, kašel, dušnost, náhlá ztráta chuti a čichu a podobně. A není v karanténě. Při praktické výuce se ve vozidle nevyskytují více než dvě osoby. Každá z nich si před vstupem do vozidla dezinfikuje ruce, má po celou dobu ochranné prostředky dýchacích cest a po každé jízdě jsou vnitřní prostory vozidla a vnější kliky dezinfikovány. Podmínky pro provoz zoologických zahrad, botanických zahrad, arboret a podobných provozů. Návštěvníci budou moci nakupovat výlučně časové vstupenky vzdáleným přístupem, čili online, bez možnosti jejich zakoupení na místě. Počet návštěvníků bude v jednom dni omezen tak, aby nepřesáhl 150 osob na hektar plochy zařízení. Vnitřní pavilony a expozice jsou uzavřeny. Provozovatel zajistí zvýšenou dezinfekci areálu, vzdálenost mezi lavičkami na minimálně 4 metry, zamezení kontaktu návštěvníků a zaměstnanců pečujících o zvířata. Provozovatel zajistí opatření k zabránění hromadění osob a kontroly dodržování minimálních rozestupů v místech, kde lze očekávat akumulaci osob například dětská hřiště, prostory před WC, odpočinkové zóny, atrakce, občerstvovací zóny a podobně. Podmínky pro provoz knihoven. Zajistit, aby pracovníci knihoven nosili rukavice při kontaktu s knihami a dalším podobným zbožím. U vstupu do knihovny zákazník provede dezinfekci rukou, přičemž dezinfekční prostředek zajistí provozovatel knihovny.